Takže já dávám téma a to je, kam mě vede můj vnitřní oheň v roce ohnivého koně. Jo, a teď ten rok ohnivého koně bude hodně o pohybu, bude hodně o akci. Může být rychlá, ale může být i v pomalejším tempu. Je to taky o návratu sám k sobě. Hodně o pravdě, hodně o autenticitě. Tenhle rok vám vlastně může odhalit a ukázat tu správnou cestu, jak naplnit ten svůj hlavní a vnitřní potenciál vlastně. Co to je, odpovědět si vlastně na ty otázky. Prostě už nečekat, nestagnovat, ale jít. Jo, od toho je prostě rok ohnivého koně. Pojďme na rychlý vzkaze pro každý znamení a to je, co ve mně probouzí oheň a co naopak potřebuju skrotit, aby mě ten oheň nespálil. Takže takový 2 hezký protiklady. Tak jo, pojďme. Co ve mně probouzí oheň pro vodnáře v roce 26 ohnivého koně. Takže milý vodnářku, v tobě, co probouzí oheň, jsou otázky ohledně srovnání si a vyrovnání si financí, ohledně velikého finančního růstu, ohledně toho, jak finance, jakou finance hrajou roli v mém životě a jsou propojený vlastně i jsem s tím v pohodě. Jo, protože já tam cítím, že doteď jste s tím možná v pohodě nebyli a to je umět si nastavovat svou cenu. Říct si slušný peníze za svoji práci. Jo, tohle byla jakoby nějaká otázka. Takže ten rok toho, co budete řešit, co je ten váš oheň, tak jsou finance a hojnost. A ještě se zasmějete, protože tam toho koníka fakt máte. Jo, takže krásný. Co udělat pro to, aby mě nespálil ten oheň? Krásný. Dát si bacha na na takovou drzost. Jo, není to úplně o sebevědomí, ale o takovém tom nezdravém sebevědomí a to je bacha na tu drzost. Bacha na to, že se může vám stát, že půjdete z toho stínu vlastně vašeho, kdy nevím a jsem pokorný a vlastně neumím si říct o tu cenu, tak vlastně se to může velice rychle překlopit do toho, no tak já chci ale tohle a prostě jo, dej mi za to prostě 800 000 a prostě budem v pohodě. Jo, tak tohle není ta cesta. Takže na tohle si dát bacha, najít tam hned na startu nějakou rovnováhu. Myslím, že mi tam jde, běžte nejdřív jako zeptat se vlastně sebe, jakoby dovnitř, ujistit se. A to srdce, ta vaše intuice vám to řekne velice rychle. Jo, odvedu nějakou práci, prostě jsem Franta, postavím tady prostě pěknou pergolku někomu a prostě v minulém roce bych si řekl 60, teď mám chuť si říct prostě 120, tak pojď tam najít tu rovnováhu mezi tím. Jo, řekni devade a je to super prostě. Jo, ale zeptej se nejdřív sebe, vevnitř. Jsem v pohodě s touhle cenou? Je to, co chci? Jo, do srdce, ne do hlavy. Jo. Takže krásný vodnáři. Ještě jedna karta. Super. A to je právě to zamyšlení. Zamyslete se nad tím, z kterého místa se říkáte o ty finance. A hned na to, když tohle to pochopíte, když tohle uděláte a bude to vycházet z toho pravýho já, z té skutečnosti, teď tam máte tu finanční svobodu. Jo, ty 2 nádherný koně. Super. Tak jo. Tak to je pro vás, vodnáři, oheň. Tak rybky. Čau.
Ryby, pro vás otázka na rok ohnivého koně. Co ve mně probouzí můj vnitřní oheň? Co je to téma? Co ve vás probudí ten oheň? Vaše téma bude rodina. Bude to vztah a starý vzorce, nefunkční manželství, emoční zátěž, kterou si tam nesete už dlouho a vlastně došli jste už do bodu toho, kdy v tomhle roce je potřeba, aby ten oheň vlastně úplně vás zachvátil, vstal, splál a prostě i zežehnul. Všechno to starý, všechno to nefunkční. Dotkne se to vašich vztahů. Jsou tam pro některé ryby, který jako to cítím silně, který jsou na nějakým rozcestí. Teď v životním, co se týká vztahů, cítím, teď ten oheň ve mně, já to spálím a vyberu si sebe. Jo, takže můžou to být rozchody, můžou to být rozvody, ale je to jako rychlý. Je to vlastně, že ten plamen udělá a je to. Jo, plamenomet prostě. A je to. A je to. Už to nemusíte vlastně řešit, už to nemusíte hrotit. Je to vlastně očistný plamen. To je to, co teď budete řešit. Vztahy. To je to vaše téma. Na co si dát pozor, ryby, abyste se nespálili tím vaším ohněm. Jo, jasně. Bacha na váš stín, který může být, pokud chcete vyměnit vztah, který žijete, za nový vztah, v kterým už vlastně jakoby jednou nohou jste. Jo, týká se to prostě toho, co je nečestný, toho, co není ze srdce, toho, že tam už víte, že tam někdo je, kdo vám to srdce, možná spíš mysl teda, než srdce, tak kdo vám ji zatemňuje. A vy chcete toho svého partnera, manžela, někoho opustit kvůli tomu, že už cítíte a vidíte se někde jinde. Tak na tohle si dejte veliký pozor v tomhle roce. Protože pokud neukončíte jedno, to je bomba, jo? To vyšlo teď od nářům před chvílí. Svoboda. Pokud vy to nedáte do rovnováhy, a to je, ukončím čestně to, co mě trápí, to, co mě tíží, to odložím, to ukončím, neodkládejte to. To odložím. Proč mi tam jde to odložím? Protože je to vaše... To je ten stín váš. Vy to chcete jako odložit. Vy byste to chtěli tak jako někam vsunout, tak jako dát někam pod kobereček, ale to je ten váš strach, to je ten stín. Nic už neodkládejte. Vy to jenom ukončete. Opravdu čestně. Vůči vašemu partnerovi, partnerce, vůči sám sobě. Dejte tu svobodu sobě, dejte tu svobodu jemu. A teprve potom běžte do toho nového vztahu. To je vaše téma. A poselství od koně. Milí ryby, čestnost. Buďte čestní sami k sobě. A posléze k těm ostatním. Čau berany duc. Tak jo, beránci, vaše téma pro rok a vstup do ohnivého koně. Jaký je ten váš oheň? To, co je to vaše téma. To, co se vám tam otevírá v tom novém roce. Tak, pro berany. Wow. Tak jo, berani. Téma ohně vašeho je jít svojí cestou, jít
ten oheň, o kterém vy už víte a který se vám otevřel v tomhle roce ohnivého koně, do kterého teď vstupujete, je tlak na to dělat to, co já chci. Dělat to, co je pro mě kreativní, to, co je pro mě zábava. To, co mě může velice dobře živit. To, co je ten můj dar, ten můj talent prostě. Já tam hodně u Beranu cítím jako tah na branku, takový jako i vlastně vyladění se s tou finanční stránkou. A ta je u vás, Berani, začít žít to, co opravdu miluju. Jako ono se to týká v globálu úplně nás všech. To prostě už je daný, to je v poli. Ale vy tam máte takovou tu jako beraní sílu, takový to prostě, jak jdete proti té zdi, prostě s těma kulatejma rohama. Rozrážíte to a jenom si prostě a dost, už jenom prostě já budu teď dělat to, co mám dělat. To, co je nějakým způsobem moje poslání, to, co miluju a je tam jako odhodlání veliký. Je tam velká síla, protože já tam cítím, že tam bylo veliký zklamání v tom předešlém roce. Jo, dostali jste fakt jako docela na zadek a ty, co byli zaměstnaný, tak ty hodně jako byli zkoušený. Hodně byli zkoušený v sebehodnotě, ve svých hranicích. Takže oheň, který se ve vás teď otevírá, v roce ohnivého koně je já žiju a živím se svým potenciálem. Tak, to je tohle. A teď ještě ta druhá stránka a ta je, na co si dát pozor, aby mě to nespálilo, aby mě to nesežehlo v tom roku. Jo, velký a unáhlený rozhodnutí, rychlý rozhodnutí, ty beraní vaší, to berany duc vlastně, kdy to je ta impulzivnost, že vy jste citliví, velice vydržíte, necháte si prostě srát na hlavu hodně dlouho a pak už to udělá jenom bum, jo, černo před očima, bum, beranidlo, jako. Bacha na tohle. Tohle je to je ten impuls k tomu, že se to podělá. Takže teď se vraťte se jakoby k sobě a než tam budete mít tu červenou, to před těma vašima očima prostě, tak si zadejchejte, sklidněte se, zjemněte se, vy potřebujete obejmout, pohladit, pomazlit, sklidnit se, zjemnit, říct si o to, jo, péči, dát si vlastně nějakou péči pro sebe, vyklidnit celý ten váš nervový systém. To je ta vaše cesta. A i k té rozvážnosti vlastně, jo, protože tady vám to ukazuje a ten stín je, pokud se teď naseru a půjdu a řeknu šéfovi, ty jsi fakt debil, já končím. Jo, to není ta cesta. Takže tohle bacha, tohle je jako to, co vás může spálit. Máte tady nádhernou kartu duhovýho draka a ústraní. Jo, to je to, co říkám a to je prostě pojďte teď. Ještě než naskočíte na toho vašeho ohniváka a pojedete si tu svoji kreativitu, pojďte se ještě dovyživit. Pojďte se prostě zrelaxovat, běžte si do sauny, běžte si zaplavat, běžte se proběhnout, běžte prostě se otužovat, jo, ale udělejte něco teď pro sebe, abyste na to měli sílu jednat v rozvaze. Tak jo, beránci. Čau bíci. Bíci a bíčice. Téma pro rok ohnivého koně pro vás. Jaký je ten můj vnitřní oheň, co se otevírá v tom novém roce. Tak, tyjo, jako už teď mi tam jde velká síla a zároveň už mi tam jde to stuhla, jo, ty zuby, to ještě tam něco držím, ještě tam je něco jako nevyřčenýho, ještě tam je něco nestráveného, něco, co mi jde jako přes zuby. Okay, něco, ještě trošku jedete. Je potřeba ještě to doslíknout, toho hada.
než skočíte do toho koně. Teď se vám děje fakt docela ještě silný jakoby pochody, které se tam zaskládávají. Wow. Váš oheň v tom novém roce je totálně přeskládávám všechno, co jsem dosud znal. Možná si jedete to nějaký téma v tom životě, pracovní, ale vy to můžete dělat dál, ale vy to budete dělat úplně z jiného úhle pohledu. Úplně jinak. Jo? I pro to okolí to možná může být jakoby potom šok, protože řeknou, ty vole, jo, hele, ty jsi byl nějaký prostě a teď říkáš a děláš všechny věci úplně jinak. Možná i věci, které dřív jste nechtěli, nebo jste je popírali, nebo jste prostě říkali, že to je třeba nemožný, jo, nebo že tohle nemůžete, tak najednou to budete dělat úplně snadno, úplně lehce, jak když to je vaše vlastní úplně od jak tíživ. Wow, tohle je prostě jako velká síla, i co se týká financí, co se týká lásky, partnerství, co se týká výchovy dětí prostě. Jo, máte tam úplně jako přešiftnutí do úplně jiného úrovně, já to musím říct, do jiný úrovně té hry ve vašem vědomí. Je to jiná hra. A je to síle hra. Ale jako vlastně v srdci. Ale ve spojení s myslí. To je hodně zajímavý. Že to tam jako máte fakt propojený. Vy víte, co chcete teď. Vy už teď víte, bíci, co chcete. Wow. To je dobrý. To je dobrý. Na co si dát pozor, aby ten oheň vás v tom roce nespálil. Jo. Tlak. Bacha na váš tlak, který vy dokážete vytvářet pouze jenom tím, že jenom jste. I ten oheň, který já cítím, je posílení vašeho energetického pole. To, jak vystupujete, to, kým vy vlastně vůbec jste. To, co přinášíte pro svý okolí, pro společnost, prostě vy jenom tím, že můžete někde stát a jenom bytostně budete a jenom se podíváte, tak už z vás vyzařuje tak silná energie, která v tomhletom roce toho ohnivého koně může být velice spalující. I pro to okolí. Takže to je jakoby pozor, jak budu nakládat se svojí energií pro to moje okolí. Ať už blízký, nebo prostě vzdálenější. Ta síla bude veliká. V tom vašem poli ta síla bude velká. Ještě tady vám dovytáhnu. Jo. To je pro bíky, který jsou teď třeba sami, nebo to teď vnímám, nebo to cítím. Rok ohnivého koně je pro ty, který jsou naladěný na vibrace lásky. Přichází vám do života, přijde vám do života v tom roce váš otisk, ten partner, na kterýho vy čekáte. Ale jako v hezkým. To je porozumění v lásce, v harmonii, ale ve svobodě. Je zajímavý, že možná budete překvapený z toho, že ten vztah bude vypadat úplně jinak, než jste si kdy mysleli. Protože je v srdci a je svobodný. Věrný srdce. Já myslím, že si bíci teď ten rok docela dost užijete. Tak jo. Čau blíženci. Tak. Jo. Už nám to vyskakuje. Takže, milí blíženci, co je naše téma? Jaký oheň v tomhle roce se v nás vznítí? Co to bude za to téma? No jo. Tak jo, blíženci, pojedete si linku jistoty. Téma jistoty a finanční jistoty. Hodně cítím prachy, hodně cítím, teď je ten rok pro mě jako nakloněný, teď je pro mě tohle důležitý. Jakoby otevírá se v blížencích
síla tvořivosti a dávání do hmoty. Jo, takže hodně to asi přeje, ne asi, ale určitě to bude přát, když někam investujete svoje peníze. Když začnete přemýšlet nad tím, že ty věci budete dělat vlastně lehce, že už tam není potřeba, jakoby, jo, a to už mi jde hned stín, proto já to cítím. Jaký je ten stín a ten oheň, který nás může spálit, blíženci? A ten je tlak, nátlak, jo, na prachy, který, ono to jde ruku v ruce. To, co na sebe my dokážeme vyvinout za tlak, ten jeden na toho druhýho, kterýho my máme v sobě. Trošku schýzá, ale je to tak prostě. A vlastně my furt očekáváme od toho jednoho, že si převezme vlastně odpovědnost za nějaké rozhodnutí a tak, ale my jsme uvnitř, jsme na to prostě dva. Jsme muž a žena, jsme dvojčata, jsme dvě nejlepší přítelkyně, jsme prostě matka s dcerou. Jo. Všechny ty archetypy tam prostě v sobě jako jedeme a máme. Byť je to trošku schizofrenní, ale my v tomhle roce ohně je potřeba, aby jsme se stali jedním uceleným. Byť je nás tam mraky, byť nás tam jsou teda ty dva, ale my potřebujeme v tomhle roce toho ohně se zaměřit na to, že jeden ten celek má zodpovědnost za rozhodování. Ve všem. Nám tam jedou prim teď ty finance hodně. Jo, ale jsou to důležité věci a důležité kroky, které my v tomhle roce podnikneme, aby jsme se cítili svobodně ve své hojnosti. To je důležitý. Jo, tady jsou taky dva. Jo, ta intimita, ty dva, který jsou, to jsme my dva. Já a on ve mně. Jo, já ta maminka a to vnitřní zraněné dítě, jo, který potřebuje prostě pomazlet, obejmout. Jo, tam se otevírají všechny, jako ty naše témata, ale my spoustu z nich blíženci, jich máme už jako fakt zpracovaných, jako hodně. Už nechtějme být schizofrení a vracet se zpátky do těch, jo, otevírat si ty bebínka prostě. Ne, jsme jeden celek, jo, jsme dobrý, jsme zlej, prostě je to OK, jo, ale jenom když tam tohle takhle jakoby zacvakne, tak to může být rok velký celistvosti. Ne rozpolcenosti, ale velký celistvosti. Hezký, blíženci. Hezký. Tak, výklad pro raky. Jaký oheň se v nás otevírá pro rok ohnivýho koně, pro ten rok 26. Jaký to vaše téma to je? Milí rakové, rákyně. To je velký. U vás je to raci téma rodičovství, téma toho, co předávám já z pozice rodiče svým dětem. Jo? Hodně se vám otevírá tenhle oheň v tom, možná začnete být trochu senilní, nebo uvědomovat si prostě spoustu věcí, třeba ty starší raci, jo, který teď na to koukají, tak si prostě začnou uvědomovat ty vogo, jo, já bych chtěl třeba ten čas s těma dětma strávit ještě víc plnohodnotně. Chtěl bych jim dát vlastně něco předat za sebe. Jo, vy jdete do té moudrosti, raci. Vy teď si už uvědomujete v tom novém roce to, že máte co předat, to, že tam máte tu moudrost, to, že jste si došli jako do té laskavosti, jo, že nemusí dostat pojeb moje dítě prostě, ale vy už jdete do dospělosti sami v sobě, toho umět to předat laskavě. A ještě jim tam předat vlastně ze sebe kód k tomu, jak porazit nějaký váš podělaný rodinný vzorec. Jo, aby se to už nestalo, aby se to už prostě neopakovalo. Vám na tom moc záleží. Tohle je fakt důležitý vaše téma. Ohnivý téma v tom roce koně. Na co si dávat pozor, aby tenhle oheň vás nesežehnul.
Trošku jde mi tam slovo jako pýcha, ale to je to, co jsem, jo, možná blbost někdy. Nějaká blbost prostě, jo. Pýcha, blbost, hloupost, takový ty jako přízemní pocity, jakoby takový to rychle, že to ze sebe jakoby rychle vystřelíte. Že prostě tam máte ještě takovou tu prostě jako tah na tu branku toho, teď ho pokárám, nebo teď ho sejmu, nebo teď prostě jako, jo, ale na to, jenom tohle je ono. Dejte si na to pozor, vy už to víte. Vy to umíte i vědomě zachytit, kdy na vás ten moment jde, kdy udělejte si, to mě napadá teď, udělejte si prostě nějaký heslo pro sebe, kdy na vás už jde nějaký nával emocí, nebo prostě to, kdybyste to tam chtěli už jako zatnout, tak se zastavte v tom momentu a udělejte třeba 1, 2, 3, nádech, dobrý, jo, vypouštím. Nebo mám u sebe nějaký předmět, tak ho 3krát zmáčknu prostě. Jo, to je taková jenom rada, co mi tam prostě jakoby běží. Pružnost. Jo. Pružnost. Prostě to změňte. Buďte v tom pružný, v tom, že už máte na to a dokážete zachytit v tom vašem ohni ten moment, kdy to nemusíte podělat. A netýká se to jenom dětí, ale týká se to všech vztahů vlastně v tom vašem životě. Už jste moudří. Teď v tomhle roce už nabíráte tu svou hodnotu v té moudrosti. Jste moudří už, radci. To je dobrý. Jo, skvělý. Z toho mám obrovskou radost, protože to dáte. Protože to dáte. Tak jo. Čau lvíci. Lvice, lvíčata. Vaše poselství pro rok ohnivého koně. Jaký oheň se ve vás v tom roce ohnivého koně otevírá? Co je to? Tak jo. Tak to je hustý, lvy. To, co se ve vás otevírá v tom roce, co to je za oheň, je bezpodmínečno. Je vnímat věci bezpodmínečnou láskou. Vy se dostáváte do fáze, kdy nehrajete žádný hry, kdy nepotřebujete drama, kdy přijímáte ten svět a to, co se okolo vás děje, z místa bezpodmínečno. To je dobrý. To je dobrý oheň, no. To je dobrý oheň. Protože tenhle oheň může být obrovským požárem, který je velkým přínosem, ale protože ten požár dokáže spálit spoustu nepěkného v těch ostatních. A možná někde to bude nepěkný, někde to bude nepříjemný pro to okolí, ale to je ta vaše čistá pravda. To je hustý. To je krásný. Fakt to je hezký, lvy. Fakt super. A naopak, na co si dáte pozor, aby ten váš oheň vás nespálil. Nebo třeba nespálil ty ostatní, jo. Ale dejte si bacha Dejte si bacha na to, jak pracujete s tou vaší bezpodmínečností, protože to je i téma dávání. Jo? Dávání sám ze sebe, vaše energie. Jo? Vy potřebujete v tomhle roce chránit tu svoji sílu, lví sílu, nechat ji jako pro sebe, nebo pro to svý třeba nejbližší okolí. Vy bacha na to, kde utrácíte své peníze. Za koho utrácíte ty peníze? Bezpodmínečno je nádherný. Ale není to o tom, teď někam půjdu a hej, všichni vás tady zvu prostě. Jako. Je to jste hodný, ale bacha na to, z čeho berete.
Jo, berete ze svýho, pokud máte, bezpodmínečně, pokud máte prostě nekonečně, je to super všechno. Ale pozor, abyste to nedělali na úkor sami sebe. Důležitý tohle. OK. Záměr, OK. Jo, hustý. Jo. Bezpodmínečná láska. Tam teď jste prostě. OK, když se nám to otočilo. Záměr. Dejte si pro tenhle rok ohnivýho koně nějaký hezký záměr, nějaký váš pevný záměr, cesta, po který vy budete kráčet. Jo, ukotvěte si vaši myšlenku, váš záměr. Protože to se stane potom. Dobrý. Máte to velký dobrý. Milí lvíčci. Čau panenky. Kam jdete? Která moje budete? Váš záměr, panenky, pro rok 2026? Jaký oheň se ve vás otevírá v tom roce ohnivýho koně? Tak jo, pojďme. Jo, to je krásný, pane. Usazení se ve vaší sebehodnotě. Ty kráso, konečně, pane, co? To je hustý. Tenhle oheň, který se ve vás teď otevře, je oheň klidu, jasnosti, jistoty sama v sebe. Jo? Tohle téma asi už jste řešili prostě mraky let, možná mraky životů, si dovolím říct. A tenhle rok vám těžce nahrává v tom vědět, jaká je moje síla, jaký jsou moje kvality a vědět, kdo jsem, třeba. To je hustý. Jo, je to jemnost, obrovská odvaha, a to otevřely se mi úplně jiný dveře, otevřely se mi úplně jiné možnosti, ale už tam do nich jdu jako, že si sebe vážím a že vím, kdo jsem, jako. Tak to je jako super boží, ne? Jo. Pane, to je super boží. Oheň, na který si dejte bacha, váš stín, který vás může spálit v tom roce ohnivýho koně. Je oheň velkorysosti. Jo? Oheň toho. Já teď vím, kdo jsem, já už jsem se nabrala tu svoji jistotu, já teď už teda jako jo, všechno vím, okay, v srdci všechno vím. A bacha na tu iluzi toho, že když už to všechno vím a mám tu velkorysost a tyhle věci, tak můžu vlastně jako všechno to dát, teda teď to všechno ukážu, teď to všechno dám ven, teď všechno to můžete si vzít prostě všichni. Bacha na tohle, protože může se stát, že strašně raketově vystřelíte v tom roce, úplně jako raketově, tím tryskem na tom koni vás úplně vidím. No ale on upadne za prvním taxisem, on rozbije si strašným způsobem držku. Jenom proto, protože chce se, teď se vám to ukážu. Jo, to úplně cítíte, teď určitě cítíte ten nával té vaší síly, té zadržené vnitřní síly, kde jste si tam nestáli sami v sobě. Jo, ale jenom, teď se zamyslete, jenom si nechte si ji pro sebe. Vyzařujte, jo, do toho okolí, ale nechte si tu sílu jako pracovat v sobě. Jo, dávej, tady dávej. OK, ale sklidni to. Jo, přeskoč ten příkop prostě, jo, lehce. Nemusíš běžet a rozbít si držku úplně jako blázen prostě. Není to už potřeba. Takže bacha na ten stín. Jo, jinová energie. Téma i toho vašeho ohně je nechci spálit to všechno. Jo, ne rychle, ne zážeh rychlej, ale pozvolna. Ten plamen pěkně, pojď. A pohraju se s tím. Půjdu do té ženské energie, půjdu do té jemnosti. Užiju se to. Pohraju se s tím. Dobrý. Tak jo, to je vzkaz z Hary. Ahoj, milí váhy.
Tak jestli ještě váháte v tomhle roce, jak to bude, tak ještě neváhejte. Ještě neváhejte. Už neváhejte. Už neváhejte. Váhy. Protože oheň, který se vám otevírá v roce ohnivého koně 2.6, to téma váhy vaše, to je královský téma. To je wow. To je, jestli jste váhali, tak už přestaňte absolutně váhat. Teď už se dostáváte do energie toho, já vím, co chci. Ještě tam cítím úplně jako tak těžký, jako co se týká prostě hojnosti. Jako velký hojnosti, ale takový tý já nevím, to jsou slova, jo. Jako imperiální, královský, takový ty jako moci vlastně, ale v srdci moci, jo, dobrý moci, ne ta moc, že mě jako oslepí, nebo že, jo, je to taková ta moc, teď mám jako dostatek je ta hojnost. Vy najednou v tom roce teď, to, co se vám otevírá, je, já mám dostatek. Jo, takový svobodný, spadlo to ze mě. Mám vlastně všeho dostatek. A nemusí to být o tom, mám miliony na účtě. Jo, je to o tom vlastně i jakoby usednutí si, usebrání se do sebe a podívání se kolem sebe a říct si jako ty brďo, jo, ta pokora, ta vděčnost. Já mám fakt dost. Jo, mám prostě tady vedle sebe skvělou babu, mám úžasného partnera, jo, který prostě úplně není jako podle mých očekávání, ale vlastně je skvělej. Podrží mě, je tady pro mě, jo, mám super děti prostě, mám zdraví. Jo, to je jako ono, to je ta hojnost vaše, jako, ale jinak jako těžký tah na branku, co se týká financí. Takže jako fakt, jo, budou zvonit. Jako zazvoněj vám. Tenhle ten rok vám fakt zazvoněj. Bacha, na co bacha? Abyste se nespálili, jo, v tom roce ohnivého koně. Na co určitě bacha je stejně tak, jak můžu rychle nabít, rychle můžu pozbít. Jo? Takže bacha na jako nerozvážnost vaší, co se týká, vám toho totiž bude přicházet jakoby opravdu hodně nabídek, pracovních nabídek, skvělých kšeftů, skvělých investic. Jo, bude toho fakt hodně ten rok. A to je i vaše možná, určitě je to vaše zkouška v tom, jakoby ustát si ty hranice v tom, teď jsem si jakoby vlastně jistý, jestli když říkám, mám tu hojnost a jsem v té pokoře a v té vděčnosti, tak uka. Jo? Tak pojď. Tak dostaneš tady prostě na výběr ze 6 prostě podnosů, ze 6 talířů, prostě, na který budeš mít naservírovaný zlatý prasata a ty vyber si. Tak bacha na ten stín a ten je nenažranost. Jo, nepotřebujete sežrat všech 6 prasat. Jo, a mít mastnou hubu. Stačí ochutnat. Jo, ochutnejte si 2, ochutnejte si prostě na to 4. už jste trošku napáplí, jo? Tam už potřebujete povolovat opasek. Bacha na nenažranost. Jo? To by mohl být ten stín. Jo, jde vám tam karta míru. Jo, smíření se, to je ta svoboda, to je to, že cítím ten klid, vnitřní klid, tu vděčnost vlastně. Vy jste si došli do bodu té vděčnosti váhy. Hezký. Dobrý. Dobrý. Ahoj, štířáčové. To zní. Štíři a štířice. Ahoj. A pro vás poselství, jaký oheň v tom roce ohnivého koně se vám otevírá. Co to je za ten vnitřní oheň? Tak jo, štíři. Oheň zakončení.
jako velkýho cyklu ve vás. Nejdřív je to oheň, jako, no, to tam prostě jde, je to oheň smrti a spálení toho všeho starého, nefunkčního, nepotřebného, toho, co mě sralo, toho, co už mi neslouží, takový jako lenosti nebo laxnosti, jo, i toho, té pohodlnosti. To je smrt té pohodlnosti. Jo. OK. To je ten oheň, který vlastně paradoxně teď ve vás uzavírá, protože teď to ještě jede. Teď jsme ještě v hadovi, ale už se to doslíká, teď to umírá, prosím vás. Jo, teď fakt můžete cítit jako silný dozvuky, jako štířit, jo, sere se vám, co může, je to dobře. Jo, je to dobře, že se tohle děje, že se tohle sere, to je fakt jako čistka. Čistka, velká. Smrt, nazdar. Smrt. Ale, OK, jdem dál. Ten oheň, jo, ten oheň je oheň odlehčení, obrovský úlevy, obrovský, spadl ze mě obrovský kámen teď. Prostě zpomalení, velký, vy paradoxně štíři, vy teď nepojedete jako tryskem, jo, na tom koni. Vy pojďte do toho poklusu, do toho užít si tu královskou jízdu, do toho sednout si do kočáru, do toho nechat prostě vítr, ať ochutná vlastně vaše vlasy. Je to, pojď si odpočinout. Pojď přestat být v tom tlaku. Jo? Zároveň jako tlaku je to zajímavý, protože vy takový zvláštní smutek, který ze sebe tam vlastně, to je furt to, co vy v tom teď jste, no. Proto mi to tam teď hodně jako jede. Vy furt teď jste v té fázi ještě jako toho smutku, toho zpracovávání si, toho těžkého a jakoby přemlouvání se. Jo, už z toho vyskočím, už z toho odejdu prostě a tak. Ale když to, jak vám se to stane, když to uděláte, se nesmírně, ale nesmírně vesmírně se vám uleví. Jo, jako ten oheň bude jemnej. Na co si dát bacha? Na co si dát bacha, štíři? Jo. Bacha na iluzi toho, že jste to odložili, že jste si to jenom jako prošli, to vaše kolečko, té lenosti nebo té laxnosti nebo těch sraček a bacha na to, protože vy se můžete uvízt jenom do té iluze toho, že už je to za váma, ale vy jste a bacha, že jste nedokončili nějaké věci, o kterých moc dobře víte, že je v tomhle, nebo v tom minulém roce jste měli dokončit. A teď se bavím ne o minulém roce 25, ale roce hada. Teď ještě máte chvíli na to, abyste fakt to, co jako úplně to na vás klepe. Úplně to tlačí. A vy to víte. A vy to nechcete udělat. Jo. Úplně se tam nechcete ani jakoby podívat vlastně. Ale vy to musíte udělat. Vy si tam musíte stoupnout do toho. A vy to uděláte prostě. A když to uděláte, a bude to fakt asi nepříjemný, jo. Já to chápu. Cítím to, ale vy, když to uděláte, vy naberete takový síly a zároveň se vám tak mega uleví. Jo, to je bacha. To je ten stín prostě. Něco dokončete. Jako fakt to udělej, jo, zase, to je vtipný. Mír. Dojdete k tomu míru. Jo, budete v tom míru. To měli váhy před váma. Mír. No, my tam všichni směřujeme, takže mír, hlavně jako tady ho cítit sám v sobě. Tak jo, štíráčci. Ahoj střelečkové. Střelený střelci. Výklad pro vás a vzkaz pro vás, jaký oheň v roce 26 se ve vás otevírá, milí střelečci. Wow, já úplně, jako teď cítím vlnu jako vážně, taký smyslnosti. Takový
Vy si taky jedete ten dobrý proces ještě. Tam je ta vlna tý vášně a tak, ale vy úplně, teď si dojíždíte úplně jako nejistotu. Nějaký úplně převrat ve vás veliký v tom, že nemáte teď pevnou půdu pod nohama. Jo, jako všechno se vám mohlo rozpadnout, zbortily se vaše ideály, vaše sny, vaše vize. Jo, jste jak v takovém, na takový čekačce. Čekám prostě, co bude teď. Jo. A je to nepříjemný, protože nevím, co bude. A vy máte, jako vy jste v pohodě, protože jako jste střeštěný a tak si jako v tom životě hrajete, ale tohle je vám nepříjemný. Tohle je vám v tomhle té fázi je vám to teď už nepříjemný, že nevíte. Třeba kam směřujete, nebo nevíte, jo, ty krásu, nic vlastně teď. Dutej bambus, čuges prostě. Hustý. No, dobrý, to bude pryč brzo. Jo, tohle fakt bude za chvilku pryč, jo. Velký pěkný vám tam jde. Velký pěkný, v klidu. Rozdejchejte si tady to období, užijte si ještě čekačku, dejte si k tomu nějaký drinčík, jo, shake, prostě něco, buďte si v pohodě. Buďte si v pohodě, protože za chvilku se to ukáže všechno. Srdce vám to řekne, jakým směrem jít. Budete se cítit daleko víc jako učesaný v té vaší střelenosti. Jo, bude to dobrý, bude to úplně super. Ten oheň, který se ve vás otevírá, je oheň radosti, lásky, rozdávání jako energie, střeštěnosti, ale jako dobrý. Jo, takový tým, že přijdete někam a prostě hacknete to pole, aby se lidi smáli, aby se radovali. To je prostě strašně důležitý. To je oheň, který bude fakt hodně potřeba. Nebude spalující ten váš oheň, ale bude radostný velice. To je super. Na co si dát pozor, aby vás to nespálilo. Na rozhazování. Na rozhazování jakoby extrémně svojí energie. Nepotřebujete být na všech večírcích, nepotřebujete být na všech párty, nepotřebujete jako potěšit svou energií všechny lidi v sále, ale vyberte si pro sebe to, co tam, kde dostanete energii zpátky. Jo, to už ucítíte. Ono to srdce v tomhle roce bude váš veliký kompas. Veliký kompas. A dovolte si dopřát prostě to, že prostě nepůjdete nikam. Že i to srdce prostě vám řekne, hele, teď zůstanu doma prostě a jenom si pust hudbu. Nebo buď v tichu. Jo. To zkuste někdy, no. Být v tichu. Střelci. To je hustý. To je pomoc od andělů. Wow, to je nádherný. Vy i v tomhle roce prožijete jakoby otevření vlastně nějaký další úrovně vaší mysli. Může to být i nějaký krok ke spiritualitě. Spoustu z vás může, objevit to, že pojedou na nějaký prostě fajn workshop, seminář, někam prostě, že si jako, že už to nebudou mít, že už na to nebudou nahlížet ty střelci jako, jo, to je jako nějaký nálepkování, to jsou nějaký tady, jo, spiritualita, ezokeci v kleci, něco tohle. Ne, ale je to, dávám si vlastně šanci na ten jiný pohled. Vnímat to třeba jinak, do toho přínosu budete víc. Jo, je tam nějaká vaše cesta, rozhodně vaše jako nějaká duchovní cesta, tak to povím, duchovní cesta. Tak jo, střelečci. Je to střelený, tak si to užijte. Tak jo, ahoj, milí kozorožci. Jak já říkám, kozožerci. Já mám kozorohy moc ráda. Já jsem mám ascendent v kozorohu. A vím, jak to pro vás není snadný cítit, vnímat, být na tom vrcholku, protože vy jste si v tomhle starém roce toho hada hodně vystoupali nahoru na ten vrchol a ono málo kdo tam za vámi může.
ono je to něco jako obrnice jakoby krunýřem, ale vy jste si nevybrali jako krunýř, vy jste si vybrali docela velký vrchol. A ono vás jako dohnat nahoru není snadný pro ty ostatní. A i v tom rozvoji, i v tom vašem myšlení, i v tom vašem cítění. Tak to je jen taková informace, která mi tam teď běžela. Ale jaký oheň, wow, jaký téma. Jaký téma v tom ohni vy objevíte v tom roce 2026. To, co je váš ten vnitřní oheň, to vaše téma. Je zanechat tomu roku hada, tomu starému, iluzi o sobě, že jsem nějakej. Prostě, že jsem nějakej, že jsem k hovnu, že nejsem dostačující, že tohle nedokážu. Vy jste si zavřeli docela hodně dveří v tom minulém roce. Hodně příležitostí. Jenom díky tomu, že jste si vlastně nevěřili. Že jste si nedůvěřovali tomu. Vy jste předtím utekli, vy jste předtím vyskákali nahoru, na tu horu. To ale je to, co se teď děje. To je prostě to, co teď dozavírá. To už je starý. Hej, už to neplatí, jo. Piky na babu, na to už nehraju. Prostě ne. Už jste jinde. Pojďte dolů, skákejte dolů zase z té skály mezi tady nás všechny prostě. A pojďte otevřít ten váš oheň, který my potřebujeme, ty ostatní, když vás v tom poli máme. A to je oheň jako půdy. Pevný půdy pod nohama, jistoty. To, co nám umíte dát, těm ostatním, v tom poli, když je ten kozoroch, je ukotvenost. Tam teď, jo. To je ten váš oheň. Ukotvenost. To je ten váš oheň, ten váš dar, tak, ukotvenost. Na co si dát pozor, milí kozorožci? Na co si dát pozor? Víte, co je strašně zajímavý? Že já cítím, že vy, když to teď procítíte a pocítíte vlastně to, že jste tou součástí a jste důležitý, tak vy si nepotřebujete už dávat na nic pozor v tom roce. Vy si vůbec nepotřebujete dávat pozor na jakýkoliv stín, na strach. Vy to víte. Vy už prostě jste jak když jako jsem hotovej, jo, ale samozřejmě tam máte cestu ještě nějakou, ale v tomhle roce se vám otevře obrovské srdce a hodně půjdete do jemnosti. Hodně získáte. Jo, hodně získáte ve všech těch oblastech, jak v financích, jak v růstu, jak v rodině. Hodně získáte. Vy si nepotřebujete dávat pozor, to je hustý. Tak poslední nějaká potvrzování, jo, tak to je krásný. Letos tam máte naordinovaný odpočinek. Milí kozorozi. Málo umíte odpočívat. A máte tam nádherný odpočinek. Jo. Zaplavete s delfínama nebo pojedete někam sjet nějakou pěknou vodu. Každopádně si to užijete. Tenhle rok je skvělý pro vás, kozorozi. Tak jo, já všem znamením přeju, aby svůj oheň nechali plát a aby ho využili tak nejlíp, jak to ucítí tady uvnitř. A aby váš plamen nezhasnul nikdy a aby nespálil. To vám všem moc přeju ze srdce. Tak jo, budu se těšit na příště. Ahoj.